Butterflies are floating like your red hair in the breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you close to me. Ahoj, já vás vítám u dnešního vlogmasu. Dneska už je teda 13. prosince. Je krásně bílo, úplně už nám chybí. To je zase naše pohádka, ale já jsem teďka teda přijela na chatičku do pohádky dát Salince jídlo, která tady teda bohužel není. Tak snad je v pořádku, ale je teda strašná zima, takže já si asi tam nějak moc extra dlouho zdržovat nebudu. V chatě to není moc lepší, když jako trošku jo, ale ne o tolik, abych tady mohla 2 hodiny sedět a čekat na Salinku. Já jsem si dneska po strašně dlouhé době zapomněla telefon. A musím vám říct, jo, budu zapomínat asi častěji, ale tím, že vlastně jsem v práci na notebooku, tak nejsem úplně jako mimo kontakt s lidmi, kterými potřebuju. Ale nemám takový to chvilkovní koukání na Instagram, na TikTok a to. A bylo to příjemný. Takže tak. Já se tady půjdu po chviličku projít. Kouknu, jestli náhodou Salinka nepřiběhne, zkusím jí zavolat a pak asi teda pojedu. Dneska mi přišel balíček šatů ke stromečku, takže vám je potom ukážu. Ale je vidět, že sem nějaká kotička běhá, jestli to je Salinka, doufám, že to je Salinka, tak tam má papáničku připravený. To je tak strojně roztomilý, ty pacínky malinký, no. Ale vypadá to na Salinku, to je taková její klasická trajektorie až k mističce. Ale co je i hezký, tak tu máme takovýhle stopy. A já nevím, jestli to je zajíce, nebo po veverce, ale se to teda moc hezký, jak je to takhle všecko vidět, co nám sem běhá. Tak jo, tady je telefon, tak jsem zvědavá, kolik tam toho budu mít. Fuha. No nic, tak já to jdu projít, co se celý den dělo. Najedla a teď se necháme na ten slibovaný balíček vánočních šatů, který jsem si pořídila na letošní Vánoce. Jsem koukala, aby byly trošku jiný střehově. Vždycky koukám na to, aby byly hlavně pohodlný, protože se přece na Vánoce jen jí. A i trošičku třeba teplejší, aby nebyly úplně jako s nějakýma extrémníma průstřižkama nebo něco takového. Vypadají teda takhle, mají takovou, na té kameře to je dost tmavý, ono i kvůli tomu světlu, ale je to taková světlonce fialková nebo taková hezká fialová barva. Já teda nic takového jsem nikdy takovouhle barvu na sobě neměla. Na těch stránkách to na mě působilo víc růžově. A říkala jsem si, že prostě já růžovou nenosím, takže bych to chtěla zkusit. Ale když jsem se koukala zpětně, když mi přišlo tohle, tak jsou tam lehce do fialova. Já jsem spíš v nich viděla tu růžovou, ale musím říct, že jsou teda naprosto nádherný. Mají teda dlouhý rukáv a hlavně mají střih rukávu, takovej ten netopíří, jestli to jak bych to měla jinak říct. Má to i lehký, fakt jenom maličkej stojáček a v pase jsou takhle, nebo potom v dolní části
jsou potom takhle nabíraný na jednu stranu. Vy uvidíte na mě určitě i z vlogmasu ze štědrýho dne, ale fakt jsou teda hrozně hezký. Tím, že jsou tam nabíraný v tom pase, tak vlastně se nemusíte bát o Vánocích najíst. Tím, že mají dlouhý rukáv, tak vás i jakoby zahřejou, nebudete v nich úplně jako mrznout, stojáček mě prostě lichotí, líbí se mi to na mě, takže já jsem z těch šatů fakt nadšená. Pokud jsou ještě k dostání, určitě dole v popisku budete mít odkaz, tak na ně koukněte. A já jsem je ještě stihla, že byly v Black Friday v nějaký akci nebo tak. Takže mě vyšly, tady je 799, to nevím, jestli sedí ta cena. Myslím si, že stále míň, že stále kolem, jestli 499. Tak jo, tak to bychom měli šaty a já teďka se půjdu zbalit, jelikož nás zítra čeká dost hezký den. Těším se na něj, bude to zase takový zajímavější vlog, nebo je to takový klasický daily. Takže se musím zbalit, protože jdu spát ke Kajce a zítra se chystáme do Prahy. Takže se můžete těšit na vlog. Na vlogmas, určitě koukejte a já si jdu zbalit povinnou výpadek. My eyes as I make mine, and we slowly kiss. Tak už máme nakoupený dárečky a jedeme domů. Jedem domů vyspat se na zítřek. Like ivy crawling up the wall, we need to feel the sun, 'cause we've grown cold from contact lows, falling out of love. No, my už tu máme všechny druhy cukroví, připravené mističky a teď nám zbývá jediná část, ta nejlepší, a to je naplnit je. Ano. Maybe I've ignored the signs. I tend to romanticize. And maybe you tried too many times to tell me you're done just getting by. No, oh, can we fall back to place? Can we find another way? And maybe honestly, in another life. Tak, my už máme dodělaný. Kuba kouká na formál. My už tady máme dodělaný krabičky, Kajka už to jenom dorozděluje posledních pár kousku a já se chystám stříhat ten vlog a půjdeme spát, ať jsme na zítra krásní všichni. Budu se teda na vás těšit zítra u dalšího vlogmasu, tak se mějte moc hezky, nezapomeňte tomu videu dát like, komentář a hlavně odběr mému kanálu a ať vám žádný jiný video neunikne. Tak se mějte teda zatím moc hezky a dobrou noc. Dobrou.